bylo otevřeno další testovací místo v kraji, a to v Chebu. A z jakého důvodu? Tak je to z toho důvodu, že konečně se nám podařilo sehnat testovací sady, takzvané výtěrovky, a i transportní sady. Ona jedna věc je ta výtěrovka, ta suchá tyčinka, ale musíte to dát do té zkumavky, takže v současné době máme zajištěný odběr nebo dodávku obou těchto komponentů. Mnohdy se ozývá, že máme nejméně testovaných osob v Karlovarském kraji, já s tím souhlasím. Jsme teď připraveni, je to samozřejmě hlavně o praktických lékařích, kteří musí indikovat, co mám informace, a za to jim moc děkuju. Tak ta čísla jdou rapidně nahoru. Takže já věřím tomu, že teď se protestuje každý den opravdu hodně osob. Kapacita vlastně jednoho odběrového místa je zhruba 100 lidí. Plus nám jezdí samozřejmě dvě odběrové sanity. Jo, takže ta kapacita je dostatečná a neustále máme v záloze Sokolov, takže můžeme kdykoliv během několika hodin otevřít odběrové místo v Sokolově. Kolik v současné době tedy těch testovacích sad kraj má k dispozici? Protože jedna dodávka byla 2000, další zhruba asi 1600 právě těchto výtěrovek. To znamená, že je jich něco přes 3000? Ano, máme jich zhruba 3500 do 4000, protože včera jsme vlastně dostali další dodávku, kterou nám přivezla policie. Přiletěl vrtulník, takže máme ze včerejška zhruba kolem 3500-4000 těch sad výtěrovek. A proč to druhé místo bylo zrovna tady v Chebu a ne právě v Sokolově? Bohužel v Chebu máme nejvíce nakažených lidí, je tady 62 nakažených osob, a ze včerejška máme druhého zemřelého, máme tady dva mrtvé, takže i z toho důvodu. Vy jste říkal o tom, že nic nebrání prakticky k tomu otevřít i to třetí testovací ano. místo, které je v Sokolově. Máte už tedy plán, kdyby k tomu mohlo dojít, anebo zatím čekáte, až přijdou třeba ty další testovací sady ještě navíc? My spíš budeme čekat, jak se bude vyvíjet testování na těch jednotlivých místech, protože pokud to zatím ty dvě stanoviště budou zvládat, a samozřejmě pokud budou přibývat indikované osoby, tak okamžitě otevřeme další místo. Ale zatím tam je určitá volná kapacita, takže budeme čekat, co se bude dít v následujících dnech. Pane hejtmane, co se týče dalších informací, tak například v Chebské nemocnici tak je část personálu má pozitivní test na COVID-19. Víte to přesné číslo, které je? Protože samozřejmě mezi lidmi se hovoří o určitých desítkách lidí, je to tak, nebo jsou to spíše jednotky? Tak co já mám informace, protože ta čísla se samozřejmě mění tím, že probíhá testování, tak by se mělo jednat o 5 zdravotníků. Objevují se zejména na sociálních sítích, že tady pracují lékaři a sestry, kteří jsou nakažení. Prosím, není to určitě pravda. Jo, všichni, co jsou nakažení, tak jsou v karanténě doma. A samozřejmě musela se tady v nemocnici učinit režimová opatření, takže byla přerušena činnost porodnice, ale samozřejmě o občany bude postaráno a bude se jezdit do Sokolova, do Karlových Varů.